Jak jo, čávez, vítám z videa. Dneska si ukážem to spítové auto, trochu jsem naboural. Jdeme se projet, podíme, co tohle ta krasavice umí. Jo, drifting. Pardon, pokud řeknu nějaké sprosté slovo, tak do komentářů napište úkol, který bude nejlajkovanější, tak ho vyberu, dám ho do videa, no možná, a dám ho teda možná do toho videa, a potom ho vyberu a úkol splním. Buďte na mě prosím upřímní, ano. Pardon. Jako nejsem v tom moc dobrý, jo. Co si budeme povídat? Dá si. No jo, hezké auto. Jdeme se projet, ukápory. No, kdyby tam bylo Skyline, tak by to možná bylo lepší. Tak jdeme se pořádně projet. Je to dobrý auto, viď? Lajkujte a už 6. Jdeme řídit. Tak jo, teď se takhle chvilku projedem. Tak a tohle by bylo všechno s tímhletým hezkým autíčkem. Tak jo, napište se, jakým autem mám příště. A ještě jednou řeknu, že pokud řeknu nějaké sprosté slovo do videa, tak to pak jakoby možná dám do toho videa a uvidíme, jaký bude nejlajkovanější a buďte na mě prosím hodný, jo. A ještě něco vysvětlím, tady to modrý jsou policajti, takže když pojedeme třeba přes 100, tak už nás budou nahánět. Jo, vlastně tady, jo, tady je to modrý, no. To modrý jak jde. No, takže tak. Vy ještě vyberte nějaké auto, který mám třeba najít a projet sen. Je tam Porsche 11, starý Lamborghini a takové věci. Já ho najdu, opravím, půjdem do toho opravím, si bude nabouraný a natočím s ním video. Tak jo, čau.